Ahoj, pice, mám vás doktor Z s dalším dílem z Kingdom to Crowns DLC Deadlands a my jsme tady před útokem těsně. Já ani nevím upřímně, co to je za útok, protože jsem to zase hrál už je to pár dní. Ale radši jdeme dál, protože už na mě chodí ty skákající šmejdi, ano, tamhle jeden skáče. Útoky se začínají zesilovat a zima skončila, to jsem tak nějak jako... Proč ještě... ještě další šmejdi. Zima už skončila a tu jsem tak nějak přečkal, že jsem opravoval, hrál dál, že jo, aby jsme se tak nějak jako nezdržovali. S tím teda, že ale my budeme muset nejspíš tady teda vybourat ten tábor. Pač já se tady chci posunout. Já nevím, kde je tady další zeď, ale tady vypadá, že je další zeď. Tady další zeď. OK, tak to potřebujeme, tohle to rozhodně teda bohužel se dá dělat. Není zbytí. Já mám další tábor vpravo, ten možná taky budu muset zbourat, nebo no, uvidíme. On je relativně... On je hnedka u... Já už jsem u toho, u těch hranic, že jo, a... Já bych potřeboval se posunout dál s tím svým... Těmi svými hradbami zdmi, abychom se mohli rychleji dostat k portálům, že jo. Napravo mi zbývá už jenom jeden poslední malý portál, takže to nás čeká to zničit. Já teďka přemýšlím, ona tady není tráva, tady vlevo. Počkej, proč tady není tráva? Tady je tráva, OK. A tady roste nějaká travička. Ale já jsem ji nezničil, já vím, že když že postavíte... postavíte tu zeď moc brzo, než se stihne rozrůst ta tráva, tak ji tím vlastně jako zabijete, že jo. Ale to já jsem neudělal. OK, tady roste, tak tu musíme počkat. Já tenhle den teda já nemůžu postavit tady. Tenhle den to nepostavím, bohužel. Se nedá nic dělat. Já potřebuju postavit tady tu zeď a tady tu zeď, abychom měli takhle rychle dvě zdi vedle sebe, protože ty útoky jsou strašný. A oni mi určitě se dostanou skrz jednu zeď, takže to uděláme takhle. Nadále, já jsem si koupil toho hermita, udělal jsem tu lepší zeď a jestli jsem to pochopil dobře, tak ta lepší zeď vlastně, nebo další úroveň té zdi v podstatě spočívá pouze, pojďme domů radši už, spočívá pouze, hele už se to rozrůstá, ta tráva, dobře, spočívá pouze v tom, že se tam objeví obrovský roh a já můžu vlastně zavolat lidi k té dané zdi. Což nevím úplně jako z hlediska praktického využití, jak moc mi bude se hodit, jo? Protože buď mám lidi nalevo úplně, anebo úplně napravo. A jestli bych chtěl zavolat lidi úplně z pravé strany na úplně levou stranu, za jak dlouho tam přijdou? Za 2 roky? Možná za 3? Jo? Nebo já jsem si říkal, jako jiná možná jako taková aplikace by byla mít ten roh jakoby na nějaký zdi tady třeba druhý, třetí z, od téhle z té vnější a já jsem si nekoupil oheň, sakryš. A stáhnout ty vojáky dřív, než vlastně bude tahle zeď zničená, protože jakmile je ta zeď zničená, oni se stahují k té další zdi, jenže oni nebojují, že jo, to je právě problém, nechají na sebe útočit zezadu. No a to by teda bylo v tom případě dobrý, je dřív, než ta zeď padne, je odvolat, oni se stihnou třeba stáhnout, nebo aspoň udělou větší část té cesty a nepřijdu o tolik řekněme vojáků, nebo jo, lučišníků, rytířů a tak dále, tak dále. Takže to by bylo jako, to mi tak jako napadlo leda, ale tyjo, nevím úplně, jako k čemu by to bylo. Já myslím, že se budou lepší hradby, prostě ještě lepší hradby, ale ne, nejsou. 53 den, OK, pojďme stavit. Proč mi vypadly peníze? Jo, ono se to možná nějak divně seřadilo, OK.
Dobrá, jedna zeď, druhá zeď. Postavíme zatím... Já tady mám víc stavařů, počkejte, já to postavím takhle, protože... Ne! Teď jsem to možná asi pokazil, že? Ta zeď, ta tráva se možná nestíhne rozrůst. Nevím. Tak, pojďte sem. Možná se stíhne rozrůst, než začnou stavit, protože než oni to musí postavit, tak až potom se to začne tady. Okej. Okay. Počkej, zkusíme takhle vyrušovat. Ale už to stavil. Okej, okay, je tady kousek, je tady. Okej. Okay. Je tady takový něco. Dobrý, ty kráso, okej. Okay. Je tady takový jakýsi něco. Máme tady docela dost stavařů, tak já myslím, že můžeme tady začít stavit dvě zdi naraz asi. To budeme potřeba, když jsem to takhle rozšířil. Takže takhle. Další tady stav. Díky. Dobrá. No a my pak zautočíme na ten vpravo. Já tady stavím lepší opevnění kvůli tomu, že čekám, že ta vlna přijde zleva. Nebo může přijít zleva. On je tady portál kousek, myslím, že už relativně kousek. OK, není zase takový kousek. Jo, tady jsme zničili. Aha, tak on je docela daleko. Dobrý, tak nic. Tak to se tady můžeme dál a dál rozrůstat, to je dobrý. Já právě čekám, že by, když zničíme ten portál vpravo, že by mohla přijít vlna vlevo. Nevím, proč to čekám, ale čekám. Je to možný, že se to stane, nevím, uvidíme. Každopádně... tady to postavíme taky, tak stavte, já tady mám dost stavařů, tak by to měli stihnout. tady jsem neměl tolik zdí po sobě, jo? Tady prostě tahle zeď byla vlastně poslední a pak už dlouho, no zase tak dlouho, ale prostě dlouho. Nějakou dobu prostě nic a to je docela štreka, než oni to dojdou, tak tady jsou jako ty zdi relativně blíž. Vejdou se aspoň na jednu obrazovku, takhle to chci říct. Už na mě útočí, doufám, že to stihneme postavit, ty bláho. Jo, stihli jsme to, dobrý. Takže takhle, ještě to pak příští den upgradeujeme všechno, hele, dovalte ty sudy, sice to už nestínete dovalit, ale to nevadí, to vypadá docela dobře, utečte, dělejte, ježišmarja, co tam děláte tak dlouho, vždycky, když hraju Kingdom, tak si uvědomím jednu věc, jak moc zaprasený mám monitor, protože v té noci vždycky jsou ty čmouhy na tom monitoru tak výrazný, že úplně si říkám, Ježíš Maria, bych měl vzít nějaký takový ten vlhčený kapesník a utří to, ale vždycky zapomenu do té doby, než skončí video, že jo? A pak už se mi nechce, protože pak už to nevidím, pak už mám bílou obrazovku zase hezky, nějaký YouTube nebo něco. I když to mě štve, mám YouTube normálně v tmavém režimu, ale Studio Pro jako youtubery, takový to Studio Pro autory, nebo jak se to jmenuje, tak to je normálně v bílém režimu, tak to je vždycky takový jako vypálí, večer to vypálí čočky. Dobrá, tohle teda upgradeujeme. Tak, vy tady můžete lovit. No, ono, vy toho zase moc nenalovíte, já potřebuji taky ty stromy tady asi ještě vykácet, že jo. Jeden, dva, tři, čtyři, ještě můžeme tenhle, jasně, tenhle už asi ne, co, no to víš, že ne. Takže to pojďte to, vy to samozřejmě tam nedostavíte, že jo, vy jdete rovnou, jasně. Ty aspoň, tady má jediný stavař, tady má rozum. Nemáte někdo peníze? Ještě budu muset postavit, upgradeovat tuhle zeď. Než další stavař jde. A je říct, že oni jdou až z toho, že jo, ze středu. Až od hradu jdou. To trvá, než tam dojdou. Ale... No, takže tenhle hermit je mi jako relativně asi k ničemu. Takový asi... Já jako říkám si, že je na pátém ostrově, že to je poslední hermit asi, myslím, že kterýho odemknete, že jo. A tak jsem si říkal, jako, že bude nějaký super duper. A buď to úplně nerozumím tomu, jak ho použít, anebo mi zase tak super duper nepřijde.
Jako kdyby se mohli rozdělovat třeba nějak, kdyby se mohli nějak rozdělovat ty síly a posílat je, že jo, třeba ty půjdeš sem, ty půjdeš tam a tak dále. Hele, dej mi prachy, bankéři, já jsem ti dal dost peněz, myslím, že za tu zimu. Ses měl dobře v zimě. A jakýho farmáře tady ještě uděláme? Myslím, že tady mám docela dost lidí nezaměstnaných. To je pro jistotu, víte co, kdyby, když mi to náhodou zase půjde do háje, tak... Ani nevím, proč jdu sem na tuhle stranu. Možná proč ne, se podívat, jak to tady vypadá, jestli mi náhodou nezbourali hradby. Zkontrolovat, jak to tady šlape. Jestli se tady hoši nehádají, jestli to tady funguje všechno, jak má. Je to možný. Někde, je to zajímavé, že někde tráva je mezi zdma a někde není. To nevím, co to určuje. Třeba tady je farma, tak vodní leze ta tráva, ale tam, kde farma není, tak tam není tráva. Tady zase tráva je a je tu farma? Není tu farma, tak nevím, možná ten strom, že to dělá, tady není tráva. A tady je farma, ale tráva jenom kolem ní. Tak já nevím, člověče. Už na mě zase tady útočí. Já se obávám, že ona brzo přijde vlna. Já nechci zase ničit portál do vlny, jak je mým zvykem dobrým, že? Tady mimochodem se tráva nerozrostla, tak tady jsem to Tady ale byla tráva, tady stopro byla tráva. Tady jsem to rozhodně nepokazil. To je nějaký divný. Tady jsem si jistý, že byla tráva, když jsem stavil tu zeď. Možná když postavíte v zimě, postavil jsem to v zimě, teď nevím. Ale nejsem si vědom, že bych v posledních několika x desítkách zdí, který jsem postavil za tuhle sérii, se mi podařilo tu trávu takhle jako smazat, řekněme. Kurňa. Tak to je blbý, no. Tady hoši nebudou mít co lovit. Ještě jeden půjde hajzl. Ještě jeden hajzlík půjde na mě. Nebo ne? Oni vždycky jdou s takovou prodlevou. Se někde flákají a pak skočí. Ale to už by skočili. To už je pozdě. Dobrá. No a tady je vlastně další tábor, který... Ježiš, to mě tak blbou nějak si to vždycky prohoděj, ty mince. Už to hraje moc dlouho, tu hru. Tady jsem upgradeoval tohle, jestli jsme to nekoukali, neviděli. Už to hraju moc dlouho. Tady je jeden zničený portál. No a hele, a další portál je až... tady. Což jako zas tak daleko asi není úplně. Možná, nevím. Ono záleží, kudy půjde ten útok. Jestli půjde zleva, tak to je asi relativně v pohodě. Jestli půjde tady zprava, tak ten kamenej velký portál je už poměrně blízko za tímhle dalším. Tak je to špatný. Tyjo, ale ta tráva mě krká, teda upřímně. To mě štve. To jsem nečekal. Já se musím teleportovat. Tak, děkuju a jdeme. Jdeme dostavit ještě tu jednu hradbu a jakmile bude dostavená, tak ten další den můžeme zautočit. Mám připravenou když tak loď, je téměř hotová. I když asi mi bude k ničemu, když je zrovna tady na téhle straně těsně před zdí vnější. Jak to uděláme? My počkáme tady nalevo, až skončí, jakmile skončí noc, nakoupím barely, 3, dojedu k teleportu, teleportuju se napravo, vyšlu armádu, nakoupím další barely a půjdu se s nima podívat do útoku. To by mělo fungovat takhle. Teď nakoupíme jeden asi, aby měli aspoň. Tak. Hoši. Prachy sem. Potřebujeme všechny prachy. Bude to drahý tenhle útok. Hlavně...
Já si nechávám taky možná takhle nějaký ty nezaměstnaný tam, protože oni se potulou relativně v blízko hradu. A pak když padnou ty zdi, tak já můžu relativně jako rychle naverbovat nějaký lidi, lučišníky, a oni půjdou k těm nejbližším zdem, k těm nejbližším zdím a nebudou někde daleko, že jo? Teoreticky, nevím, to je jedno. Už na nás zase útočej. Tak jo, příští den je ten den, kdy bude červený měsíc, ty vole, ne. Ach jo. Já jsem ho měl mimo stream jeden teda mimochodem. Takže je možný, že ještě máme chvilku, ale je taky možný, že přijde. Dobrá, připravte se. Už jdou na nás. Tady já si myslím, že jsme opevněný dobře, tyjo. Jedna zeď, druhá zeď, třetí zeď. To by mohlo jako stačit. No, stačit. Minule se probourali až... Fakt, že jo, minule se probourali vlastně před nějakých 8 zdí, nebo kolik. To bude stačit. To nebude stačit. Ach jo. Tak jo. Kopíní si jsou zase pryč někde. No teď běží, ty vole, si jáš srandu. OK, hotovo. Takže, teď běží 3, jako ty vole, co to je. 1, 2, 3. Jediný, co mě jako, tahle hra má skvělý mechaniky, je super, že vám jako nedává, že vás nedrží za ručičku, nedává nic zadarmo, jo, musíte si ty věci pamatovat a musíte nějakým způsobem si hlídat a vědět co a jak, je trošku naprd, že vlastně takový ten typ hry, lvy, máme den lvy, ten typ hry, kdy prostě vlastně čím víc průchodů máte, tím úspěšnější pak vlastně ve výsledku jako budete. To je takový trošku, že jo, samozřejmě trošku blbý, protože musíte prostě odehrát víc těch her. Ale co mě trošku jako asi nejvíc krká na té hře, je vždycky ta nekonzistentnost, prostě, že se nemůžete spolehnout na ty na ty stráže, jo, třeba na ty kopíníky konkrétně, teď prostě oni tam, já si koupím 3 a on tam ani jeden není. Ani jeden tam prostě není během té bitvy. Přiběhnou až na konec. Tak jako zase na druhou stranu si říkám, jako k čemu je to dobrý, že jo. Jo, jakože, kurňa hoši, za co vás platím? Nemám moc peněz u sebe mimochodem, to je blbé. Ale snad to půjde. Jo, to samý ty lučišníci, oni prostě ty, takový ty volný. Oni běhají, pendlujou prostě a jednu noc můžete mít, třeba já nevím, plácu, máte jich 10 na levo a na 10 na pravo těch volných a jednu noc můžete mít vlevo 6. A ty 4 se někde lítají prostě, že jo. Někde běhají. A oni jak přicházejí zleva doprava, to trvá, že jo, jsou neaktivní, nic nedělají. Můžete ho zabít toho blba? On se nechal normálně sejmout ten lučišník, no dobrý, už se. Oni dost, jeden normálně, ten rytíř, jeden ten démon tam mlátil snad 3x do toho rytíře, než ho zabili. Jo, a já mám unavenýho... To si děláš srandu. Já musím zůstat tady. Protože, když přijde vlna vlevo, jenom, tak já se... No, vše. Tak já se můžu teleportovat... odsaď doleva. Když přijde vlna sem, tak já se zleva nemůžu teleportovat sem, protože tady se teleportuju přímo do té vlny. Ty rytíři by mohli už jako jo, tady být třeba naši? Jelen to zvládl. OK, peníze. Dělejte.
Počkáme tady a pak se teleportuju doleva, protože to je relativně blízko hradu, takže aspoň se neteleportuju přímo do nějakého boje. Měsíc je nahoře. Pes štěká. Útok asi probíhá. Já mám nějaký pocit, že probíhá vlevo ta vlna. Nebo ten protiútok. Vypadá, že protiútok probíhá. Uvidíme, no. Jestli tady budou lítající šmejdi, tak je to pravděpodobně... Tady vypadá, že je normální útok. Ještě jeden šmejd skákací. Jo. A on ho zasáhl katapultem. Wow. OK. Tady rozhodně vpravo byla normální vlna. Ale vlevo jde odplata. Hej, se rozednilo normálně. To jsme vyhráli? Porazili jsme je? Že by? Kolik jsme přišli zdí? Po kolik jsme přišli lidí? Au, jedna zeď, OK. Ty vole, docela dost lidí. Wow. Docela dost lidí jsme přišli. Ale to není taková katastrofe. Hej, to je drahokam už. Dobrá, vidím tři chocholky, čtyři chocholky dokonce tam vidím, takže čtyři rytíři. V pořádku. Dostavte tu zeď a já musím mít verbovat co? Asi lučišníky, že? O ty jsem přišel a stavaře možná. Vyberem prachy od bankéře, mám spoustu nezaměstnaných. Ježiš, ty jsi žrál. Nes se pořádně. Má moje chyba. Ten jednorožec, já jsem koukal, on myslím, že kaká peníze. Takže to je asi jako fajn na zimu třeba si to vzít, ale já nevím. Já jsem v tomhle prostě strašná konzerva, já mám rád svýho jednoho tady, jelena, a mě prostě vyhovuje ta rychlost jeho. Takže to je docela šikovná záležitost. Tak, spousta lučišníků naverbováno. Já myslím, že já nevím, jestli ještě budeme chtít teda nějaký další. No tady tráva prostě není, ty bláho, tady neroste. To mě sklo... Mě štve. To mě štve. A teď... Má zase útok. To je ale taky divný. Jsem to tady rozhodně neutnul. Nevím. Nevím, co se dá dělat. Je to, jak to je. OK, zase na nás tady chystají nějaké útoky. Tady to bude asi dobrý. Teďka zkontroluji teda tu levou stranu spíš. Takže si podíváme vlevo, jak to tam zvládnou. Dobrý, jako obstáli jsme docela dobře. Musím říct, že je lepší, že mi přijde teda upřímně, že se jim daří víc, když já tam nejsem. Než když jim tam do toho asi kafrám, nebo já nevím. Jsou možná nervózní, když tam jsem, jako víte co, když jste v práci a je u vás šéf. Nebo ve škole třeba, když jste a píšete nějaký testy. Tady se vám to dělají, ty učitelky ještě. Nám to dělali občas. Že jsme psali nějaký testy nebo cvičení nebo něco a prostě učitelka obcházela třídou a teď se postavila třeba za vás. To bylo úplně nejhorší, to bylo úplně nejhorší, vždycky stojí za mnou učitelka, já ty vole, já nevím, já najednou nevím, co mám dělat, nevím, kolik je 1+1. Takže jo, to bylo super vždycky, no. Paní učitelko, můžete prosím vás pokračovat dál? Nestát mi za zády, tyhle. Jo. Tak jo, hele, tady to rozšíříme.
A musíme si připravit, tady se dá ještě postavit jedna zeď, takže to postavíme rozhodně, protože, no počkej, vlastně nás čeká už jenom konec, že jo? Ale já čekám ještě vlnu, já čekám ještě tu, bohužel, čekám ještě... Čekám ještě jeden rudý měsíc, já si myslím, že bude. Jako teoreticky, jako já bych teoreticky asi mohl zaútočit doprava, že jo? Proč ne? Už. Si možná necháme na příští epizodu? Nebo to uděláme rovnou? Co? Teď už to nestihneme, teď půjdeme do útoku. Ještě tady postavíme jednu zeď. Tráva se rozšiřuje, tak pojďme na to. Protože jakmile to zničím, tak tam žádný protiútok není nic, prostě tam pošlu lidičky s bombou a čau. Ale musíme to poslat... já mám vpravo 3 rytíře a 2 půjdou k bombě, že jo, jakmile ji vytvořím. To je problém, že oni odejdou od těch hradeb. Kdyby tam zůstali aspoň, tak já k ním dojdu, že jo, ale oni odejdou. Počkej, teď já nevím, jestli oni jdou za mnou nebo za bombou. Já mám pocit, že jdou za mnou. Ne za bombou. Tady mi zašli pípat sluchátka, že jsou vybitý. Sluchátka. Proč jste vybitý? Dáme jednu dlouhou poslední epizodu. Snad, uvidíme. Už bylo na čase, taky, že jo. Kingdom, no jo. A je horší na tom, že mě ta hra furt baví, ale prostě... sledovanost už je pryč a už to trvá moc dlouho, že jo, a všechno. Ale jako baví mě to furt hrát. Je to fajn hra, tohle je fakt dobrá hra. Takovýhle indie hry, nezávislý hry mě baví. Který jsou prostě jako jedinečný, mají zajímavé mechaniky, jsou fakt jako kvalitně zpracovaný. Teď jde vlna. Jo, zvuk je, ty, sudy. Zvuk, hudba, já nemám katapult, jo, oni mi zničí. Oh, já nemám katapult, si děláš srandu ze mě. Oh no. Zvuk, hudba, grafika, že jo, takový jako detaily, prostě všechno. No to je suprově udělaný, zpracovaný. Já tady nemám úplně vyupgradeovanou zeď taky. Holy shite. Já doufám, že půjdou zprava teda spíš. Kde nemám... Oh, kde nemám ty... Fuck. Sudy. OK. A zase tu nejsou kopíníci. Jo, oni mi zabili kopíníky možná tady. OK. Ale tady vypadá, že neútočejí. Nebo... poslední dobou mi to při... Měl jsem, když jsem hrál mimo video, tak se mi stalo, že byl tohle sto, ale nikdo na mě nezautočil. Ten, tu noc, další noci, nic prostě se nestalo. Tak nevím, co to bylo. A pak se mi stalo, že takhle rudý měsíc a očekávám, že tu noc zautočí. Ale ono to občas mi přijde jako, že to je znamení jako, že další noc zautočí. Občas je to tu noc, občas další noc, já nevím. No, každopádně rozhodně tady budujeme dál. Takže takhle. A pojďte kácet ještě tohle. Tak, a já se budu teleportovat doprava. Tam je další zeď hnedka. Tady ty zdi jsou super. Hele, vy byste měli mít nějaký to? Tady je spousta lučišníků, ale nikdo... Ale nemají co lovit. Tak, pojďme doprava. Zkontrolovat, jestli tam nebyl útok. Je možný, že tam byl útok. Ale to by bylo nějak rychle z toho sfouknutý. To by bylo nějaký podivný. Rozhodně asi potřebuji ještě stavaře nějakýho. Si myslím, jednoho, dva stavaře. A... já nevím, kolik mých tam zemřelo, že jo? Vlevo. Nebo zemřelo, oni nezemřeli, ale... zmizeli.
No, jako, lidi nezmizeli, ale kladiva mi zmizeli. Ukradli by nářadí. Musíme zajet do Hornbachu koupit nový. Tak. Jo, tady byl rozhodně útok. A rozhodně nemalej. Jedna zeď padla. OK. Jo, a já nemám zlato tady, ale oši, děvčata. Oši a děvčata. Vidíte? Ty vole, jeden zlaťák mi chybí. Nebo dva, nebo co mi to chybí? Nemáte zlaťáky? Vole, vy jste chudý. Ta farma je daleko, co? Ježišmarja, tady jsou farmy, ale nejsou tady farmy, teď už zase on, už zase nemůže. Jaj, tohle. Bude dlouhá epizoda dneska, že si to chci doklepnout už teďka. Už nepotřebujeme z toho ždímat další content z téhle hry. Ježiš, to je skoro u hradu, ne? Do prčic. Oni budou mít peněz jako šlupek, ale zase na druhou stranu. Pojď sem. To ne, ani nepoberu, stačí dva farmáře. No jasně, už to padá k zemi, no. Pojďte, tak, jdeme, ty kráso, dobrý, katapult koupíme. Já jsem se nepodíval, jestli mi nezabili rytíře nebo něco. Tady potřebuji kopíníky, tady nemáme, jeden, dva. Pojďme sem, katapult. Je jasný, takhle. Tak, chocholky vidím čtyři, výborně. Čtyři chocholky, paráda. Čtyři rytíři. Vidíte tam místo v tom měšci, neházej to do vody. No, teď si tam vešli dva, úplně v pohodě. Ach. Teď bude bez útoku, že jo. Tak by to mělo být, když jde vlna, nebo když jde jako rudý měsíc, tak další noc je bez útoku. Ale stávalo se mi, že prostě útoky byly i po tom rudým měsíci, po vlni. Tak nevím. Proto jsem z toho vždycky takový zmatený, že jako... Hele, tráva se tu obnovila, super. Tak aspoň k něčemu to bylo dobrý, hele. Víte to? Všechno zlý je k něčemu dobrý. Ne, vždycky se to může na první pohled hnedka ukázat a možná ani na druhý nebo na třetí. Ale asi se dá vždycky na nějakým špatným najít něco dobrýho. Já si myslím, že jo. A teď přestaňme v komentářích filozofovat nad tím, co všechny špatné věci, které se v historii staly, přinesly dobrýho, jo. Nevím, kdo ví, ale ok, jdeme dál, popojedem. Tak, takhle? Jasně. Takhle? Jasně. Tady je dobrá, tady je výhoda v tom, že já si nemusím brát peníze od tebe, ty blboune. Tady máš zpátky, že já ovládám, to je výhoda, nevýhoda, no, že já ovládám tu bombu, že jo. Takže já si takhle zajedu zpátky ke zdi a počkáme tam, než přijde bomba. I s těma vojákama, který za mnou teďka běžejí, aby se mnou spojili. Tak. No, tady jste hoši. Tak pojďte. Máte všichni mince? Všichni máte mince, ok, nebo životy taky. Tady ty lučištíci tady procházejí jako jen tak mírnix, týrnix, jo, jako nevím, co tady jako chtějí dělat. Tak. Napapej se koníčku. Koníčku, jelene. Tady jen tak ze zvyku koupíme sud, abych ho potřeboval koupit i vpravo, ale teďka už vlastně, kdybych šel teďka doprava, tak
ta bomba půjde za mnou, zase, nebo doleva, tak ta bomba půjde za mnou, že jo. Takže, musíme zůstat tady už a čekat, že oni to tam zvládnou nějak. Že oni to tam nějak zvládnou, A je dobrý, to jsou jenom ty skákající šmejdi. Pes by musel zaklíčet, kdyby měla přijít nějaká, řekněme, vlna nebo něco takového. Vy máte? Vy taky máte všechno, OK. My tady počkáme ještě. Ta bomba, ona než dojede, to je taky, co vám zbývá, že jo, než počkat. To je, jako bychom měli nějakou možnost, jo. Tady určitě musíme počkat. Až nám dorazí bomba. To první podle mě byl tady z pravý strany. Protože to je dál, tak to zaznělo dřív. A to druhý ten zvuk byl tady z levý strany. Protože ten portál je o něco blíž. Jenže teďka on je problém, že já nemůžu být moc blízko. Nebo na mě skočí ten šmejt. Že jo, s těma svejma. Takhle, oni by ho měli zabít dřív, než to vůbec přeskočí. Ale pro jistotu se budu držet o něco dál a tím pádem nemůžou ty mít tady ty lučišníci moc jako dobře střílet z té družiny s bombou, ale můžete mi přestat dávat peníze, jděte do háje už. Ještě by měl někdo skočit, možná. Ještě to neriskuju, teoreticky bychom mohli už jít, ale zatím já počkám, ty skákající jsou záludní šmejdi a navíc vás můžou, jako, když nám někdo zautočí, tak jsem prohrál, jo. Ke konec. Náhlá smrt. Sudden death. OK, dobrý, jdeme dál. Ej, už by to mělo být v klidu. Nevím, jestli třeba proti ním funguje ten váš takový ten, že můžete měnit ty panovníky, tak tenhle ten vylepšuje ty střelce, nebo vůbec vojáky. A pak máte toho dalšího panovníka, který vytváří tu kopii před sebou, tak jestli i na ty skákající šmejdy zloděje korunek, jestli fungují ty, jestli funguje ta iluze. Tak, pojďte, pojďte, to bude trvat, než tam dojdeme vůbec. Tady je portál, ale to... To není teďka ten poslední portál. Nebo je to poslední portál? Já myslím, že to je ještě ten další, to je ten předtím portál a tady až bude ten, no jasně. Ty vole, to je dál, to je, OK. Já se zase jako nechtěl upřímně ničit ten tábor další, protože to je možná, jako, asi jo, asi to je poslední tábor, protože vlastně na každé straně bývá jenom jeden tábor, že jo, takže velmi pravděpodobně je poslední tábor. Ale ta, jak říkám, ten portál už je tady kousek, takže ještě není poledne, už jsme u toho. To je zase výhoda. Máme dokonce sebou jízdu i jezdectvo tady. Příroda nám pomůže. Se bouří proti greedu. Vždycky bojím jít blízko, protože když jdete blízko k těm malým, tak na vás zautočí, ale... tady... Oh, poprvý jdu doprava, tyjo. Nebo poprvý, nevím si poprvý, ale podlou... jako docela dlouhý době jdeme doprava. Vždycky jsme šli zatím teďka doleva, když jsme bojovali proti. Můžou oni útočit na... Dobrý, mají mince. Na ty kořeny jsem myslel, jestli můžou útočit. Ty rytíři. Ale nemůžou, OK. Dobrá, to bylo relativně rychlý. Tak. Teď ještě tenhle ten. Se k nám ani nepřiblížili a byli mrtví. Výborně. To jsou inteligentní tyhle lučišníci. Když přijdou blíž ty démoni, tak oni útočí na ně a když nejsou, tak útočí na tu strukturu. Jou, další, kolik jich tady je. Hodně.
To je čtvrtá, ne? Myslím, že. OK. Očekávám něco příšerného. Pátá. Šaj. Očekávám něco hrozného. Se může stát. A to už je závěr? A tady na nás půjdou ty vlny, ale to asi musíme se probojovat dál. A tady to musíme dát, že jo, do toho, tu bombu už. To, tady jich je docela dost. Rychle pryč, zdrhajte hoši, zdrhajte, jdeme pryč, bouchne to. Je takový velmi neepický, když vám v půlce teďka toho běhu dojde dech tomu jelenovi a začne jenom tak pochodovat zvolna a jo, takhle třeba na závěr. Obrazovka se třepe, teda jako blázen. Wow. Jesus. OK. Monarcha zajistil, nebo zabezpečil království. Odehráno dnů 61. Zabito greedů. 4692. Dvě vlády. Utraceno mincí. 2290. 61 dnů, to mi přijde, jak kdybych to jako opravdu hrál 61 dnů, jako reálně 61 dnů. 60 těch jakoby herních sessions. 48 účastníků. A já nevím, jako za co, jako to je za tenhle ostrov asi, nebo jako celkově, nebo co to je? 16, už jsem určitě najel víc jak 16 dělníků, ne? Pikeman hired 7. To je blbost, ty vole, jenom teďka za tohle video jsem najal 5 minimálně. A to je konec. Vladimír Kovač, Mirko Sršeň. Počkej, to je balkánská hra? To je chorvatská nebo... Wow, OK. Martin Bot, to zní zase holandsky. Judy Studios. Vypadá to, že to je nějaká balkánský studio rozhodně. Hrajou mi tam dvě hudby do toho. Hudba z hry a hudba titulků. OK. Kingdom. Kingdom Two Crowns. Kingdom Two Crowns, nebo Deadlands, teď je Two Crowns titulky. Taková blbost, že jo? A tolik programátorů. Quality Assurance Test 3. Jo, to je takovouhle malou hru, tolik QA testerů. A je vidět, že ta hra prostě je kvalitní, že jo? Jakože, že opravdu jako vydaná... Že ji vydají a jako funguje, jo? Že kolikrát teďka hrajeme nějaký indie hry a řekněme jako to quality assurance nevidělo ani z vlaku. Jako. Ivan Gradečak, Johanna Carlson, vtipně jak se pro... Míchají tady ty Anton Jonasson, D. Martinez, Bergström, Van Dijk, ty holandský jména, severský jména, balkánský jména, tam nějaký ty latinoamerický jména. Vtipný, no.
Hezký. Takže to jsme dohráli. To jsme dohráli. Můžeme teda jako hrát asi dál, ale to už asi jako nemá smysl. Leda bychom chtěli dělat nějaký achievementy. Leda tak. Ale jo, super, paráda. Já můžu tady pokácet tyhle sty... Hele, všichni hermiti se mi zachránili. Všichni hermiti, jej. No, všechny si vás na Jelena nevezmu teda. Vy jste přišli o životy, co? Lučníky to zabije všechny. Hej, jak to, že to kácej tady někde stavař? Jo, ty stavaři vlastně přežili z té bomby, jo, jo, jo. A ty se mi, že stavaři přežili a lučišníci nepřežili. Dobrá, no. Takže tohle bylo Kingdom. Kingdom Two Crowns, DLC Deadlands, dohráli jsme, hurá. Konečně po takový obrovský dlouhý době, bylo na čase. Tři série to jenom chtělo. A když nepočítám tu původní z Two Crowns, jo. Ne, hermita máme na sobě, ok, tak jdeme. Je to dobrá hra, rozhodně doporučuji všem, kdo mají rádi takovýhle jako indie roguelike hry, nebo roguelike, roguelike, to je light. A hry, které prostě jsou relativně jednoduchý, ale docela mají jako v sobě nějakou komplexnost a myslím, že ve slevě se tahle hra dá pořídit teďka za hodně jako malý peníze. Já jsem jich dokonce pár rozdal, možná i v giveawayích kdysi. Takže byli v nějakých bundlech a tak dále. Takže jo, tohle se rozhodně jako hezká indie hra. Těším se třeba případně na nějaký další díl, jestli přijdou s něčím takovým dalším. Jako rozhodně si dokážu představit, že to ještě nějakým způsobem dál propracujou, vylepšejí, protože přece od původního Kingdom se to dost změnilo, pak vyšlo, že jo, Newlands, pak vyšlo Two Crowns a takže tyhle hry mají furt asi, nebo tenhle koncept má tak nějak, řekněme, co nabídnout furt, i když je to furt jedna ta stejná hra víceméně, tak jako se to vylepšuje, přibývají nové mechaniky, nové systémy, nové věci, protivníci, vojáci, budovy a tak dále, takže dá se tady dělat spousta věcí, si myslím ještě není problém to dál nějakým způsobem rozvíjet. Asi tak uvidíme, jestli vyjde nějaký po Two Crowns, třeba nějaká nová hra, co já vím. Nebo vyjde Kingdom 2, že jo, taky možný. Jen škoda, že jsem tyjo nedostal žádný achievement, jakože. Za zničení, za vyhrání. Je zajímavý teda, že já tady nemám achievement, tady je achievement Beginning of a Legend, což znamená poraž Greed na jednom ostrově. A já jsem je porazil už na čtyřech ostrovech, respektive na těch předchozích ostrovech jsem porazil všechny. Jo, jakože tady, ok, tady nemám portály, ale na prvním, druhém, třetím, a myslím, že i čtvrtém ostrově jsem porazil všechny, no ne, myslím, ale určitě. Že mám molo i zničený ten hlavní portál. Jsem porazil všechny prostě portály zničil, Greed vymlátil a stejně ten achievement nevám, tak nechápu. Možná, když to ukazuje tu jedničku, tak to znamená, že to musí být jako v rámci jedné vlády. Já jsem to dohrál v rámci dvou vlád, což je trošku jako, což je takový jako fake vítězství. Není to to pravý vítězství. Není to úplně to pravý. No nic, halejte se. Bylo mi ctí tady s váma těch několik desítek dílů pobít. Ti, kteří z vás vydrželi, tak já vám moc děkuju, protože nebylo vás tolik, ale byli jste věrní, já jsem to viděl i na těch statistikách, že opravdu ti, kteří zůstali a dokoukávali, tak to skutečně dokoukávali, že je oproti třeba jiným videím vidět naprosto značný rozdíl ve sledovanosti té epizody, že mnohem větší procentuální podíl tady je skoro 50%. 50% vlastně diváků, kteří si rozklikli tu epizodu, tak ji zkoukli celou. Když to třeba u běžných videí to bývá 20-25%. Takže jo, to je
to je rozhodně, to za to vám moc děkuju. Uvidíme, jestli se uvidíme znova někdy u nějakého Kingdom novýho spíš, nebo jestli vyjde nějaký DLCčko, nevím. Každopádně rozhodně, když něco vyjde takovýhleho, tak se do toho zase vrátíme, protože jo, tohle je dobrý, tohle baví. Tohle je fajn. Mě baví to objevovat, prostě zjišťovat, co a jak funguje, protože ta hra vám to nedává zadarmo, takže je takový jako ten pocit z toho hraní je takový lepší, že jo, když prostě zjistíte, to funguje takhle, než když prostě Google a Wikipedie a 10. noc uděláš tohle a stane se to, děkuji, že dobrý, já si to radši tady na to přijdu sám. Takže tahle hra vlastně odvděčuje ty hráče za to, že se snaží na to přijít sami. Ale samozřejmě pak je možnost si to někde přečíst, že jo, a zjistit si to. To je taky samozřejmě možný pro lidi, kteří nemají tu trpělivost nebo tu chuť si to takhle jako zjišťovat sami, protože přece jenom to trvá a já jsem rozhodně nepřišel na všechno, jak to funguje sám. To ne, spoustu věcí jste mi řekli, na spoustu věcí jsem se zeptal a některé věci jsem si i našel, protože abych na ně přišel, to by znamenalo hrát několik her dokola, takže to zase upřímně, to nemáme čas tady. Ale jo, tahle hra je rozhodně dobrá pro lidi, kteří rádi objevují a zjišťují mechaniky herní a nechtějí si nechat vést za ručičku, asi takhle, což dělá spousta dnešních her. Dobrá, já to nebudu dál natahovat, protože už tady jenom kecám zbytečně. Moc vám děkuju ještě jednou za pozornost, díky, že jste sledovali celou tuhle sérii, nejenom tuhle, ale i ty předchozí. A jo, my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.